Tak škypa dostane červenou, doufám, že se do ní nejde. Jo, to mám. Jo, ty kurvo. Ty kurvo. Jednou to dělej. Všechny, tak mi kladno. Tak, nasazujeme řetězy. To dám. Dej ty kůry. Já ale nemůžu mít, víte. To je horší, že jsem stěžoval to, jaký se poudávám jako první. A teď je to na videu a sakra. Že jste pražáci za hovno? To je no. Jsem ti donesl vyšeň, Luka. Vyšeň? Aha. Dám si vyšeň. Ze stromu. Dobrá. Budeš teď první? Ale. Můžeš říct, jak budeme cestou, my se na to ptali, Maňka. Když se ptali na to, jak budeme cestou, tak můžeš říct. Hello, we are good. Ne, to růst. Teď to máš na videu. Dělám shit game. A ty s tím vůbec neupozorníš. No, jsem tam nedal fílu. Já mám jo. Ale je to lepší na leť. Směj se. Se to strašně ochuzuje, že tu normálně vnitřnosti, kopítka, šlachy a takový kůži. Honzo, řekni nám něco k výletu. Čtej to hovno, děkuji za ptání. Čím jak svačíš. Co máš dobrého? Tak nám skoupaš. Kajo, směj se. Tě natočím ze spoje, to nemáš tělo. Ne, to byl joke. Na mě netoč. Moc krásný na tohle. Ale jak ještě stojí. Jsem tě... Jo, no, kde to všechno baluje. A to jsou malé. A tak jsou malé věci, co si nejvíc. Mrtví, jsem řekla. Chilling. Smile? Sergej! Jsi to natočit. Otáčej. Tak se usměj. Cítíš blbě vzadu. To možnost, že jo, ušetří se za nájem. Přemýšlel, kdo někdy nejdál na tomhle stromu. Fuj, ne. Ke mně krutila hlava. Jdu jo, tak do mě nezhoďte. Počkej, ale počkej. Dobrá zácpa. Mega no. Lovísek. Jste pomalý jak sraní, ty vole. Jsem to měl na timelapse. To je v pohodě, to je malý kámen. Kdyby tam byl Nebo myško. A teď můžeš pořádně. Tady to pořád točí. To jsou akční závěry. Jo, no, Kilometr a půl.
Fotíme se tam i tady? Na boudru. Jdeme tu věc. To je a potom jenom taková ta jazyková bariéra prostě mezi dvěma Čechama. Chtěl by si Zbíňo skočit z padáku? Jo. Nejlepší historka to většina lidí. Sice vypadá jako brusinky. Ale nejsou to. A tak. Že vlastně natočí jaký skarnu udělal i box. Kdo? Já svůj pes. Takovýhle věci vydělal to je problémy. Ideální věc. Mě na Erasmu řekl Slovák, že... Tady je klepadlo. Aby teda ty ne, že ty dostaneš hovno. Myslím, že tím můžu jako vykešovat na cestě zpět milion, to je jako asi něco. Kdybys to prostě nahrál, ono by ti to jako prostě přeložilo do... Já tak to mega bude jako padat to kamení. Volná příčka, tak bacha. Já dělám. Ukaž? Zabereme Nebo tohle nejsou takové helmy? Právě bych se měl vyhodit, no. No, pravda. Jo, jaká je recenze tyčí? Dobrý. Dobrý tyče? Jo. Protože to bude... Lepší než Zbíňova tyč? Kaja teďka bude pet cigán, ale jako kolena jí svítí prostě. Ty už jsi to obvěl. Tak to je vtipný záběr. Ta kamera bere jenom ten kroužek toho světa. Já jsem zjistil, že mi to GoPro natáčí, když mám tu baterku. Tak jdem za autem přece. Vlastně, Co děláte u těch aut tady všichni? potom, nebo pak se potom na záchod. Zase dolů. Jo, to je pravda, no, ty vole. Nenápadně ti posvítím do ksichtu. Oh no. Dobré. Mám noční vidění na GoPro. To ještě není jídlo, to vypadá. A negři! Boiling water. A fila! A manči! Nějaká dobrůdka, co jsme dostali od soupeřů. No to mi nevadí, já nemám plán špičkovat, tak to nevadí. No. Není. Kecáš. Mám do toho zase kopnout? Škoda, jsem chtěl. Protože kolem takovém prostě. To pro mě nebude až tak dobrý. A už to, a musíš to teda rozvázat, jo? No, A pak to jde takhle lehce nasadit. To sobě nedává nic židi. Sakra, to nejde, nemůže být do videa. Řík. To je záběr. Ty já jsem se zapomněl přeháknout. Jsem, že helmu si zapomněl. Tak ještě, že tu je erární dole.
Tady počilujeme teďka. Mám jít ještě víš? Jo, pojď za mnou. Tady je plošina. Konec plný to není. Ale... Směj se, tady nemusíš už se vázat. Se nebudeme čeovat úplně dlouho. Všech štěpat, ty se vydýchej a... No, škoda. Pívají. Tak na zdraví. A už to zase točí. Na dečkovou feratu už nikdy nejdu. S prstem v nose, že? Ne, a druhým prdem. Který prst si... Tipo, fakt dobře jsi to vybral. Jsem rád, vole. A jsme tady. Myslím, že se shodneme, že od dneška výlety jenom já. Jo. Já se ty šutry na sebe. My jsme ještě nenašli kde. Kde? Já to teď chápu to AB. No, ono je to fotence, taková prostě jakoby hodně tak. Jako... Když prostě nesedíš, tak jdeš a jdeš na jinou. A nej... Teď jsem za tebou já. A stůj. To bude celý video prostě jenom kočka a pak jako jednou, hele. To tam klidně takhle může začínat a může tam být to kytarový sál, takový tak začíná, jak začíná, jak to je. To nic nepřišlo, ne? Já nevím, dobrá, dobrý. Co tam má? Jo, já jsem tam vypadla. Takže máš vlastně 4. Prostě běž to dál, ještě dlouho. Proč Katy Rasinger? Max Metz? Co? I ženy můžeš, ale rakusáky jenom. Počkej, Dobre, já to nestačilo. Uvažil jsem do hry. Teplo. A já jedu v pyžamu. Jen tak. Pyžamku. Ještě jeden Mončo a teď to dáme, jo? Tak ne. 5, 4, 3, 2, 1. Musí být úplně. To je fakt... Tak jenom... Tam jsme dneska byli. A pak jsme tam byli, to je ono. Já nevím, to nikdo nepozná.